Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa, kde se podíváme na disky Synology Plus určené pro NAS úložiště. Synology je známá především svými NAS servery, ale možná ne každý ví, že nyní nabízí i vlastní řadu pevných disků. A právě ty jsem měl možnost nedávno otestovat. Dnes tu mám dva disky od Synology, které jsem porovnával s mými staršími modely od Seagate. Zajímalo mě, jaké jsou rozdíly v rychlosti, spolehlivosti při jejich nastavení a používání v NASu. Ve videu si projdeme výsledky testů. Ukážu vám, jak tyto disky jednoduše nastavit a povíme si o hlavních výhodách, které Synology Disky Plus přinášejí oproti jiným značkám na trhu. Takže, pokud přemýšlíte o upgradeu svého NASu, nebo vás zajímá, jaké disky jsou nejlepší pro vaše data, určitě sledujte dál. A ještě, než přejdeme k vybalení a instalaci disku, mrkněte taky pod video, kde můžete dát like, přidat komentář nebo zvolit odběr celého našeho kanálu. Za vše budeme moc rádi. A teď už jdeme na to. Synology disky řady Plus koupíte v takovéto papírové krabici. Je to jednoduché a elegantní řešení, které je uvnitř ještě zabezpečeno plastovým obalem a antistatickým sáčkem. V obalu je navíc disk zasunut do polystyrenu, takže se nebude v krabici pohybovat a při transportu tak nehrozí jeho poškození. Disk se svým vzhledem nevymyká ostatním konkurentům a ani by to nešlo, protože velikost je standardních 3,5 palce a spoléhá se na SATA připojení. My tu máme model HAT3300 o kapacitě 4 TB, což je minimální dodávaná kapacita. Dále se prodává v provedeních 6, 8, 12 a 16 TB. Na každém boku najdete 3 závity, které poslouží pro bezproblémové vložení do NAS jednotky. Šrouby jsou součástí balení jednotky, nikoli v disku, takže v balení nehledejte. Na Synology Plus disky platí 3letá záruka, ale za těch více jak 10 let, co různé Synology NAS používám, se mi nestalo, že by disk odešel dříve. Naopak fungovat může klidně i 10 let. Před pořízením disku si ale nejprve ověřte, zda s ním bude váš NAS kompatibilní. Tady na oficiálním webu je přehledně uvedeno, jaké modely disky podporují. U našeho 4 TB disku tak můžete vidět, že kompatibilní modely sahají až do roku 2018. Pokud máte starší NAS, nemusí disk v jednotce fungovat správně a koupy rozhodně nedoporučujeme. Instalace disku do NASu je velmi jednoduchá. Každý NAS je samozřejmě trochu jiný a buď do něj disk takto vložíte přímo a zajistíte šroubky, nebo u vyšších modelů nejdříve umístíte disk do držáku a ten teprve do NASu zasunete. Tak či onak zvládne instalaci disku opravdu každý. Po zapojení NAS jednotky do napájení a kabelovém propojení s vaším routerem si vyhledáte IP adresu, na které se NAS hlásí. Jde využít nástroj Synology Assistant, který můžete stáhnout i pro Mac. Disky v NASu provedou instalaci systému DSM. Netrvá to déle než 10 minut. Po ní si zařízení pojmenujete a vytvoříte účet správce. Později můžete vytvořit více účtů a povolit i přístup mimo vaší síť zvenku. Posledním úkolem po instalaci a zřízení správcovského účtu je vytvoření fondu úložiště. V něm definujete, jak se budou disky chovat a jak mezi ně rozdělíte dostupnou kapacitu. Pokud nemáte specifické potřeby, zvolte typ RAIDu SHR. Ten zajistí, že data budou kopírována i na druhý disk pro případ, kdyby jeden z disků odešel a zároveň využijete maximum kapacity. V našem případě je to tak něco přes 3,6 TB. Vše už jen potvrdíte a fond se vytvoří. Nějakou dobu pak ještě trvá optimalizace, ale úložiště lze už používat. Při optimalizaci a počátečním nastavení mohou být disky hlučnější a mít vyšší teplotu. Tady je to něco kolem 40 stupňů Celsia. Později ale při běžném provozu budou chladnější a tiší. Webové prostředí je mimochodem velmi přívětivé i pro iPad, jak můžete vidět. Když se teď podíváme na stav a teploty disků, ukazuje 36 stupňů. U druhého se drží na hodnotě 40 stupňů. Teplota se ale může měnit v závislosti na modelu NASu a také na rychlosti otáček jeho ventilátoru. A jak je na tom rychlost disků? Nejdříve se podívejte na rychlost mých starších disků Seagate.
První dosahuje 162 MB za sekundu a používám ho 2,5 roku. Druhý pak 138 a funguje už 5,5 let. Naproti tomu Synology tu dosahuje rychlostí 187, respektive 194 MB za sekundu. A velkou výhodou je, že časem, podle výrobce, disky nebudou zpomalovat. Test jsem provedl přímo v NAS jednotce. V reálném použití totiž záleží, jakým způsobem data do NASu budete přenášet. Způsobů přenosu je totiž víc a mohlo by se zdát, že uvedených rychlostí není možné dosáhnout. Podívejte se, jak to vlastně je. Otestoval jsem přenos souboru o velikosti 1,5 GB, nejdříve pomocí pevného Ethernet připojení. MacBook to zvládl za 22 sekund rychlostí 70 MB za sekundu a iPad dokonce za 15 sekund, tedy rychlostí 103 MB za sekundu. U bezdrátového připojení ale už byly rychlosti o dost pomalejší. Zhruba třikrát. S MacBookem byl přenos hotový za 43 sekund, s iPadem za 49 a s iPhonem za 42. Rychlosti se pak pohybovaly kolem 35 MB za sekundu. Jak to? NAS jednotka totiž v základu podporuje gigabitový Ethernet, takže v přepočtu maximálně 125 MB za sekundu, protože jsme se dostali s iPadem nad 100 MB. Pokud chcete rychleji, musíte si pořídit přídavnou kartu s podporou 10 gigabitových přenosů. Zkontrolujte si ale opět nejdříve kompatibilitu s NASem. Po instalaci karty bude maximální teoretická rychlost přenosů až 1250 MB za sekundu. Karta stojí kolem 3,5 tisíce korun pro model NASu DS923+. Ale to nemusí stačit. Rychlejší přenosy může podporovat i váš router, pokud nebudete NAS napřímo propojovat s Macem, iPadem nebo počítačem. Routery od Synology už umí zprostředkovat rychlosti o hodnotách 2,5 gigabitu. To je v přepočtu maximum přes 300 MB za sekundu, takže se můžete dostat na maximální rychlosti disků. Například směrovač VRX 560 podporuje Wi-Fi 6 a jeho pevné porty jsou vybavené zmiňovanou vyšší rychlostí. Bezdrátově pak zvládá na 5 GHz pásmu také až 300 MB za sekundu. No a pro rychlé drátové připojení koncového zařízení je samozřejmě potřeba, aby Mac nebo iPad byl vybaven rychlejšími Ethernet porty také. V základu má totiž každý Mac také gigabitový port. K Macu Mini nebo k Macu Studio si můžete přikoupit 10 gigabitový Ethernet za 3000 Kč. U MacBooku a iPadu pro dosažení maximální rychlosti disků Synology Plus to pak lze řešit USB-C adaptérem s podporou alespoň 2,5 gigabitového Ethernetu. Jak jste mohli vidět, disky si vedly opravdu dobře. Když jsme je porovnali s disky od Seagate, naměřili jsme u Synology vyšší rychlost, což je rozhodně velké plus. Navíc by disky časem měly rychlost držet a nebude se tak stávat, že po několika letech zpomalí jako ty od ostatních výrobců. Co se týče teploty, tak ta zůstala na normální úrovni i při delším zatížení, což je důležité pro dlouhodobou spolehlivost a stabilní chod systému. Takže se nemusíte obávat, že by se disky přehrývaly a nebo by způsobovaly různé problémy. Také můžete ale teplotu dobře ovlivňovat podle nastavení rychlosti otáček ventilátoru přímo v NASu. Pokud se podíváme na cenu, disky od Synology jsou cenově naprosto srovnatelné s ostatními značkami na trhu, což je příjemné překvapení vzhledem k jejich výkonu a optimalizaci pro Synology NAS jednotky. Na cenových srovnávačích se cena pohybuje na úplně stejné úrovni nebo je maximálně o 1-2 Kč vyšší. Aktuální ceny můžete vidět tady vedle mě. Je ale jasné, že se v čase mění a při sledování videa už mohou být částky rozdílné. Pokud tedy uvažujete o nových discích do vašeho NASu, Synology Plus rozhodně stojí za zvážení. Za tu cenu dostanete nejen vyšší výkon, ale také disky, které jsou přímo optimalizované pro váš systém. Doufám, že vám tohle video pomohlo udělat si lepší představu a pokud máte jakékoliv dotazy, neváhejte je napsat do komentářů. Stejně tak dát videu like nebo odebírat celý náš kanál. Díky za sledování a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!